Navštívili jsme opuštěné vlakové nádraží, kde byl i reálný Čuču Charles, takže si tě zajímá, jak to dopadlo, tak se dívej až do konce. Právě teď už se nacházíme na tomhle opuštěném vlakovém nádraží a vypadá to tady vážně děsivě. Není tady vůbec nikdo. Každopádně někde tady v okolí by se měl nacházet Čuču Charles a jiné děsivé příšery, jako například Flame Eater, Buzz Eater anebo Thomas Exe. Každopádně si myslím, že by se to tady měli pořádně prozkoumat. Tak co, kluci? Sledujte, tady je nějaký oblek, je tady dokonce i takováhle maska, či to asi bylo? No to fakt nevím, Humi, ale úplně děsivě to červeně svítí a počkej, co je tamhle na zemi? Počkat, to je kamera! Ty kráso, tam třeba na ní něco bude, tak si ji pojďme společně pustit! Lidi, to vypadá, že ta kamera je fakt stará, ale dobrá, tak si pojďme pustit ten záznam. Pokud tenhle záznam někdo uvidí, tak okamžitě zdrhejte, protože tohle je extrémně nebezpečná oblast. Nachází se tady Čuču Charles. Co? To je asi natočený tady. Asi jo, ale ještě to pokračuje, pojďme to dokoukat. Musíte se odsud dostat pryč. U mě už je asi pozdě, ale vy to snad ještě zvládnete. A co? Co se to děje? On už sem jde. Co budeme dělat? No já si myslím, že bychom toto měli pořádně prozkoumat. Dobrý nápad, tak jdeme třeba tamhle. Jo, jdem na tu zastávku. Cože, lidi, vypadá to, že jsme to fakt našli. Nacházíme se na nějaký vlakový zastávce, ale nevypadá to jak nějaká obyčejná vlaková zastávka, spíš taková hororová. Tenhle nápis jsem v životě nikde neviděl, ale budeme doufat, že sem třeba nezastaví Čuču Charles, aby vyzvedl nějaký svoje kamarády anebo nějaký další příšery. Ale pojďte se podívat sem, tohle je hustý, tady jsou takové varovní cedule a jsou hodně teda děsivý a hned vedle se nachází tady ta obří mapa. Jo lidi, a tady je taky další varovná cedule, no na ní je snad i Buzz Eater. Každopádně tady máme tuhle obrovskou mapu a na ní se nachází hned několik lokací. Tady na téhle první lokaci jsou nějaký vajíčka, takže tam určitě budeme muset jít a najít nějaký divný vajíčka. No a další máme teda Train Station, na té se právě teď nacházíme. No a pak tady máme snad tu nejhorší lokaci, kterou si vůbec můžete představit, protože je s nějakýma děsivýma pavoukama. No a pak tyhle si zbylí, tam vůbec netuším, co by mohlo být, protože to je zakrytý, ale já vím, jak to odemknem, tím, že budete dávat odběry dole, takže rychle. No, ale kam bychom měli jít jako první? Já nevím, Anetko, ale zvolil bych asi ty vejce, ty budou zajímavý. Jo, ale měl by si to rychle zkontrolovat dronem. Jo, tak já tam napřed letím, pojďme se na to podívat. Ty jo, mi tohle se vypadá vážně zajímavé, já si myslím, že byste se tam měli okamžitě vydat. Jo, tam se vydáme, to je fakt hustý, ty vejce chci. Jo. Lidi, možná jsme sem dneska měli jít spíš ve dne a ne večer, protože teď to tady působí fakt extrémně děsivě. Jo, a navíc pokaždý, co jdeme u těch kolejí, tak slyšíme, jako by po nich jezdil vlak, ale přitom je to tady úplně opuštěný a žádný vlak tady nevidíme. No, to je pravda a Víťo, slyšíš to je nějaký houkání. Jo, to je možná Čuču Charles, asi bychom si měli chvátnout Fizi. Jo, jdeme. Ty jo, lidi, vypadá to, že tady to je úplně konečná zastávka a dokonce tam kočí i ta kolejnice. No a tady na zemi je zase nějaký plakát, ale to vypadá, že to je snad i Čuču Charles, má u sebe nějaký vejce. Jo, to jsou ty vejce z té mapy, už musíme být blízko. Sledujte, tamhle svítí nějaký světlo, třeba tam budou, tak pojďte. Jo, rychle, ty jo, asi jsou tady nějaký plakáty, no a pak jsou tady ty vajíčka. Jo, asi každý patří někomu jinému. No to jo, a vypadá to, že se je i pořádně hlídá podle tam toho plakátu, asi to jsou nějaký jeho děti, ale počkat, slyšíte, tamhle se něco šustí. Ale ne, to je Čuču Charles, kluci, necháme se to vejce a utíkáme. Beru aspoň jedno zráme, Fizi, pojď taky. Ty jo, kluci, já doufám, že teď už se nacházíme na nějaký bezpečnější lokalitě, vůbec nevím, jestli byl dobrý nápad se toho zvláštního vajíčka dotýkat. Museli jsme ho získat a snad za náma nepůjde, ale sledujte, co to dělá. Já ho radši položím, tohle je mega nebezpečný. Já už ho nechci. Co to je? To je hrozný! Já vůbec nevím, teď je to úplně naprosto příšerný! Nechcete se tam jít podívat, třeba nás někam odveze, anebo tam budou nějaký zbytky školních svačin. Víťo, ty asi nejsi vůbec normální, co by si asi čekal, že se stane? No já tam jdu! Ne, nejdeš, pojďte zpátky k mapě, co děláš? Pojďte, musíme se vydat na další lokaci. A sledujte, tyhle dvě jsou stále zamčený, takže nás bývají ty pavouci. No to jo, takže Hume, měl by si tam rychle ohlídnout dronem. No tak já tam letím. Co? Fuj, tam jsou všude pavučiny, Umy. To vypadá hodně nebezpečně, ale teď nám nic jiného nezbývá, protože tady teď zůstat nemůže, takže my rovnou běžíme. Jo, snad nebudou jedovatý. Tady už začíná to pavoučí hnízdo. No to jo, ale kluci, já se fakt hrozně bojím. Tady je to vážně děsivě, já mám strach z pavouků. No ale počkejte, já mám nápad, čím bychom se mohli posilnit. Vzal jsem tady tyhle ty Fizzy bonbony, který, kdybyste chtěli, tak je najdete dole na fizzyshop.eu anebo na tomhle QR kódu, kde najdete i tenhle ten stylový merch. A my se jdeme teda rovnou posilnit, ať nemáme strach z těch ošklivých pavouků. No, tak jo, doufám,
doufám, že nám to docela pomůže. To je výborný, ale už jdeme. Jo, jdeme na ně. Lidi, upřímně by mě zajímalo, jaký pavouci se tady nacházejí, protože tohle je fakt hodně nebezpečný. Jestli budou jedovatý, tak si myslím, že bychom měli dávat pozor 2x tolik, anebo budou úplně obrovský, protože Čuču Charles je taky takovej pavouk. No, musíme si dávat pozor a fuj, je to tady úplně všude. Tady jsou všude fakt pavučiny a co je tohle? To je nějaký nechutný pavouk, ale kluci, všimli jste si tohle se je vážně nechutný, to je i Čuču Charles, ale určitě se v něm něco nachází, fakt to tam úplně svítí, takže to vy rozhodně musíte otevřít. No já do toho šát nechci, ale nic jiného nám nezbývá, takže kluci pojďte. Lidi, upřímně, takovejhle mystery box jsem v životě neviděl, ale pojďme si ho tedy otevřít. Co tam je? Tak, co, nachází se tady nějaký komiks? Tak ho rychle přečti, co v něm je. Dobrá, no vypadá to, že je asi o těch příšerkách, ale podíváme se na první stránku a vypadá to, že co Mašinka Tomáš Exe, Buzz Eater a dokonce i Čuču Charles jsou tady společně, ale co? Tady jsou nějaký lidi a mají červenou baterku a oni potom na Čuču Charles se zasvítili a dokonce i na Buzz Eatera, ale co se stane, když na něj zasvítí? No, Fizi, mně se zdá, že se možná bojí toho červeného světla, že to je něco jako světlo na semaforu, to taky auta zastavují na červenou. No, Víťo, vypadá to, že máš pravdu, protože tadyhle za tím člověkem Buzz Eater úplně vybouchnul, takže ano, my potřebujeme najít baterku s červeným světlem. No a nenachází se ještě v tom mystery boxu třeba? No, podíváme se, ale co? Ne, tam se nachází jenom nějaký Spider Engine Elixir. To bude bez tak luxusní, já to chci ochutnat. No, dobře, Humi, ale buď opatrnej. No, já nevím, jestli to je dobrý nápad. Není to dobrý nápad, to je hrozný. Co? Co? Víťo, vidíš, co se to mým děje? Co? Tak tohle to jsem v životě neviděl, co budem dělat? Já nevím, on se proměnil na mašinku. Tak já mám nápad, lidi, běžte dolů a začněte klikat na tlačítko lajku, tím mu určitě pomůžete. Z tohle se Sumiho stát nemůže, klikejte. Vypadá to, že už je v pohodě. Jo, jsem v pohodě, ale bylo to mega divný, takhle jsem se v životě necítil. No, nic takhle šílenýho jsem fakt nikdy neviděl a myslím si, že dneska bychom nic jíst ani pít, kromě fizzy drinků a fizzy bonbonů neměli. Jo, to souhlasím a myslím si, že možná jste už odemkli další lokaci. Pokud ještě ne, tak zmáčkněte odběr a my se pojďme podívat někam dál. Konečně jsme odtud pryč, no lidi, vy jste to dokázali, vy jste otevřeli další lokaci, no ale moc dobrá teda není, tam jsou nějaký odpadky, ach jo, tam to určitě bude smrdět a trošku to smrdí až sem, doufám, že to není Humi. Já to teda nejsem a hnedko pojď za tu lokalitu ráda, nejsou tam pavouci. To je pravda, no ale měl bys to rychle oblídnout dronem. Jo, já tam letím. No, co tam bude to červené světlo nebo něco takového, musíme to najít. Jo. Ale tohle vypadá zatím docela dobře. No to jo, rozhodně lepší fakt jak ty pavouci. No, tak já bych se tam rovnou vydal. Jo, tak jdeme, pojď Humi, jdem. Jo. Lidi, právě teď už se nacházíme u těch popelnic a pěkně to tady smrdí, podle mě tam musí být něco plesnivého, ale stejně to tady musíme všechno prozkoumat. Přesně tak, musíme se tam podívat, tak Víťo, pojď, já ti to otevřu. No takhle ze zora tam nic nevidím, takže tam asi budu muset skočit, já se obětuju. Jo, pořádně to prohledej, Víťo. Je tam něco? Počkejte, něco mám, fuj, co to je, to je nějaký pavouk. To pryč. No dobře, já se jdu podívat ještě hloubš, tak? Fuj, tady jsou samý odpadky, ale... Počkejte, podívejte se, co jsem našel. Zapni to. Jo. Okamžitě mi vraťte moje vejce a nehrobte se mi ve věcech. Cože? Ne, tak tohle se je vážek, jestli rychle to dej pryč. A jak může vědět, že tady jsme vůbec, co musel nahrát předem, nebo no, radši to tady nechám a jdu se kouknout, ještě snad tady bude něco potřebného. Rychle, Víťo, než sem přijde. Jo, musíme fakt chvátnout. Podívejte se, co jsem našel. To bylo v tom komiksu vysvětlený, to je červený světlo, to se nám bude na něj hodit. No to určitě, kluci, tohle si vážně musíme schovat. No takže to berem a vrátíme se zpátky k mapě. Jo, snad už to asi nic jiného zajímavého nebude, maximálně sváča, kdybys chtěl. Není čas, musíme k mapě. Sledujte, stále je poslední lokace zamčená, takže lidi, prosím, běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru, ať ji odemkneme. No ale Fizi, sleduj, fanoušci to dokázali, takže je to odemčený, ale tohle je nějaký děsivý les.
A jo, no tak to bude fakt Děsivý, ale pojďme se tam podívat dronem. Anetko, sleduj, vidíš to? Vypadá to tam docela děsivě. No to teda fakt jo, ale doufám, že tam nebude Čuču Charles. Ale vlastně my se už nemusíme bát, protože máme to červené světlo, no ale snad tenhle se bude jaký prokoletej. No uvidíme, takhle vypadá fakt děsivě, ale my to dneska musíme zvládnout, tak tam pojďme. Jo, jdeme. Někde tady by se měl nacházet ten vchod do toho lesa. No vypadá to, že je to tohle, umí tak rychle jdi dovnitř. Jo, já jdu, ale pojďte se mnou, já tam rozhodně sám nejdu. Jo, dobře, tak jo, pořádně sem vlezem, ale já se strašně bojím, vypadá to tady vážně děsivě. No ten terén je nebezpečný, dávejte pozor. Kluci, koukejte, tam něco bliká. Jo, už to taky vidím. Tak pojďte, rychle se tam jdem podívat. Jo, jdeme. V tomhle lese se necítím vůbec příjemně. Přijde mi, že je tady strašně moc stromů a dokonce to na mě působí tak, že se pořád hejbou a furt něco slyšíme. Tohle je fakt hrozný. Lidi, nejradši bych to dneska už celý vyřešil a odsaď okamžitě odjel pryč. Ale hlavně, aby jsme se z tohohle lesa dostali, protože takhle divnej les jsem ještě nikdy nezažil. Co se to děje? Tady zmizely všechny stromy a je tady takhle obrovský prostor. Počkejte, vidíte to? To je Čuču Charles! Tak už jsem vás konečně našel, teď vás zničím a udělám z vás mašinky. Co máme dělat? Ale moment, my už se ho vlastně nemusíme bát, protože máme tohle světlo, takže já ho zničím, kluci. Zafungovalo to! Super! Tohle je Househead, extrémně děsivý chodící dům a dnes se ho pokusíme natočit. Tak sleduj! Právě teď se nacházíme v oblasti, kde by se měl vyskytovat Househead. A tady máme i dokonce tu značku, takhle by měl vypadat. No, vypadá docela strašidelně. A za náma je i dokonce tohle staveniště. A co Humi, koukej, tamhle se nachází nábytek, ten by měl být asi od něho. No, bude nejspíš hodně blízko, je to nebezpečná oblast, takže nejprve bychom měli proletět dronem, takže Víťo, máš připravený dron a letíš? Jo, mám ho připravený, Humi, ale asi bych se radši přemístil trošičku dál od té stavby, protože jestli se tady má nacházet, tak by nás mohl překvapit zezadu, když budeme lítat dronem. Takže se přemístíme a jdeme to tady prolítnout. Ta stavba je fakt obrovská, kluci, ale zatím tady nic nevidím, i když, počkejte, tadyhle se nachází hromada nábytku. A jo, to je pravda. No, to je dost podezřelý. A co? Dokonce sleduj, Víťo. Tenhle ten dům je dost divnej, ten sem vůbec nepatří. No to ne, ale třeba to je jen nějaká chatka někoho, kdo na tom staveništi pracuje, protože podívej se, je úplně taková dřevěná, ale radši bych se porozlídl ještě okolo, jestli tady nejsou nějaký další důkazy, že tenhle ten barák je zrovna Househead. No jo, to je pravda. Tak se pojďme podívat dál. A co? Vidíš to? Tohle vypadá jako nějaký velký stopy. A vypadá to jako takový díry, takže to určitě budou stopy Househeada, protože on má takový ty pavoučí nožičky a je tady těch stop strašně moc a tak já bych se možná vrátil zpátky, protože ty stopy to vypadá, že vedou nějak okolo toho nábytku a vedou k tomu baráku, ale počkej, ten barák už tady není. A jo, to je pravda. Před chvílí tam ještě byl, on úplně zmizel. Cože, to si děláš srandu, kdy tadyhle se nachází jenom obrovská díra po tom baráku, takže on se musel nějak přemístit a myslím si, že nebude daleko, protože se přemístil před chvílí, takže bych to tady ještě proletěl. No dobrá, tak jo, tak zaleď třeba tady vedle k tomu trošku lesíčku. No dobrá, letím tady okolo toho lesíčka a počkej, tadyhle se nachází úplně ten samej dřevěný barák. To bude určitě on. No, takže já si myslím, že bychom se tam rozhodně měli jít podívat, ale musíme být hodně opatrný, aby nám něco neudělal. Přeci jen nevíme, čeho všeho je schopnej. Dobrá, tak jdeme. Kluci, sledujte, tady se nachází Househead a jsou tady nějaký různý plagáty, ale nevíme, jestli to je skutečně on nebo to je obyčejná chatka. Šáhat na to rozhodně nebudu a měl bych se stišit. A kluci, prozkoumejte tam ty plagáty. Našli jsme tady jeden hodně zajímavý plagát, na kterém se nachází normální chatka a večer, když do ní vlezli pavouci, tak se z ní stal Househead a dokonce je na tomhle obrázku těch Househeadů i víc, takže asi jich bude existovat fakt hromada, ale dostal jsem jeden menší plán, protože nevíme, jestli tato chatka je Househead, tak já bych tam vyslal dovnitř domču a my se budeme schovat s dronem a budeme to pozorovat, jestli se ta chatka třeba nehne. Dobře, Víťo, tak já tam jdu a vy to pozorujte, snad se mi nic nestane. Lidi, já si myslím, že na tomhle místě jsme dostatečně schovaní, ale pojďme se tedy podívat na drona. No, vypadá to, že domča už chází dovnitř chatky a s tou chatkou se vůbec nic nestalo, takže je možná obyčejná. No, to je pravda. Ne, není obyčejná, sledujte, vidíte tu, co se to děje. O, to si děláš srandu, teď ty chatce narostly úplně obrovský pavoučí nohy, ale počkej, teď domča je furt vevnitř. A jo, to je pravda.
a asi se teď ani nemůže dostat ven. Co? Dokonce ten barák odchází! A on je extrémně rychlý, to ani nedoletíme. No ale co budeme dělat? Počkat, mám nápad, máme přece Domčovo polohu, takže ho můžeme sledovat. A jo, to je pravda. Dobrá, tak půjdeme asi směrem někam do lesa. Právě teď jsme se vydali podle Domčovo lokace a Houzet by se měl nacházet někde poblíž. Lidi, upřímně doufám, že jdeme správným směrem, ale podle telefonu bychom měli jít dobře. Ale docela se bojím, že Houzet bude tady někde třeba schovaný. No já taky a tenhle ten les je extrémně děsivý. A počkej, podívejte se před nás, tamhle je další nábytek. A já mám takovou teorii, Besak ho Domča vyházel z toho Houzeda, aby nám zanechal nějakou menší stopu, takže určitě jdeme správným směrem. Dobrá, no to je pravda. Kde je nábytek, tam je i Houzet. Tak pojďme dál. Kluci, sledujte, tady nějaký kufřík a co na něm je? 50 000 lajků a potom se asi odemkne. Tak běžte dolů, prosím, a klikejte na tlačítko lajku. No a my ho zatím bereme s sebou, třeba se nám bude ještě hodit. A co tady máme dál? No, vypadá to, že tady je nějaký plakát a tohle to jsou mini Houzedi a oni se chtějí stát asi nějakýma obříma Houzedama. To si děláš srandu, takže jim nestačí, že jsou tak obrovský. Oni chtějí být ještě větší a větší, tak v tom jim budeme muset určitě zatrhnout. A počkej, slyšíš to? To je jak vrzání nějakýho dřeva. Jo, slyším to. Sleduj! To je Houzet! Musíme zdrhnout! To si děláte legraci! Musíme okamžitě zdrhat! Pojďte, kluci, jdeme! Musíme někam víc do bezpečí! Tohle je vážně extrém! Kluci, počkejte, prosím, já už jsem hrozně unavený, musím se napřed posílit tímto fizzy drinkem, aby mi to doplnilo energii. To je lahůdka. Kdybyste ho chtěli taky, tak dole v popisu na physyshop.eu. No a Humi, já jsem tady dokonce vyrl do tohle stromu i QR kód, který si když tak můžete naskenovat. A co? Počkejte, tadyhle na zemi se nachází nějaký mobil a cože? To je Domčovo telefon. To si děláte srandu, ale jak ho teď objevíme, když nemáme jeho polohu? Myslím si, že bychom se radši měli jít podívat dronem, kde ten Houzet je a pokusit se ho sledovat. Kluci, vidím ho! Sledujte, nachází se tady kousek od nás! No ale počkejte, on jde úplně na kraji lesa, protože jak můžete vidět, tadyhle už se nachází silnice. No, to je pravda, ale na ní je připravený nějaký takovej kamion? Co? To si děláš srandu a ten Houzet, co? On na ten kamion nastupuje, to si děláte srandu, kam ho ten kamion poveze? No to jo, ale počkejte, já to úplně co nejvíc přiblížím a co tam je logo nějaký firmy? Jo a píše se tam Johnson & Son. Tu firmu znám, já přesně vím, kde sídlí. Cože, to si děláte legraci? Tak to vypadá, že právě teď tam ten kamion míří, takže asi bychom se tam měli vydat. No doufejme, že to bude ta správná firma a nevydáme se někam jinam, musíme Domču zachránit. Kluci, sledujte, tady je logo té firmy, takže už jsme blízko a ona je tady úplně obrovská. No to je fakt obrovská a hlavně o téhle firmě už kolujou strašně moc fámy, že tahle ta firma ničí baráky a vůbec je vlastně nestaví, takže možná tu firmu vytvořil Houzet, aby si tam mohl vytvořit toho svýho obřího Houzeďáka. No asi jo, Vítě, ale teď ho tady nikde nevidím, takže bychom podle mě měli vylítnout dronem a prozkoumat to tady. Kluci, to je skvělý nápad, právě teď už jsem s dronem ve vzduchu. A co? Sledujte, opravdu se tady nachází Houzet, ale když takhle popojedu trošku vedle, tak tady to vypadá, že jsou připraveny nějaký obrovský nohy. Asi pro tu jeho úplně obrovskou verzi. Co budeme dělat? My si sleduj, už se nám otevřel tenhle kufřík, diváci dali 50 000 lajků, tak si ho pojďme společně otevřít a prozkoumat a konečně se dozvíme, co je uvnitř. Jo, tak jdeme! Prosím lidi, ať je tam něco užitečného. Co tam je? Co? Tadyhle se nachází jenom nějaká flétna divná. No a tady jsou nějaký noty, ale co to znamená? Počkejte, tady je asi vysvětlení. Ono, když na tu flétnu zahrajem, tak ho to asi uspí. Ne, kluci, sledujte, Houzet je přímo tady! Co budeme dělat? Asi musíme zahrát na tu flétnu, já jsem hrál jako malej, ukaž ty noty, tak jo. Co? To si děláte legraci, ono ho to vážně uspalo! No to jo, ale nevíme na jak dlouho, takže musíme být fakt rychlí a musíme dostat hlavně Domču ven. Jo, ale dobrý, Domča už sem jde za náma! Kluci, já jsem se strašně bál, že už vás nenajdu, ale mám vás. Ale napadl mě takovej nápad, protože jsem viděl Houzeda, jak sjedl mouchu, tak mě napadlo, že bych na ní mohl nalepit dynamit a odpálit to, ale bohužel v tom baráku jsem nemohl. Tak jsem ji vzal sem a můžeme připravit past. Domča
Pičo, tak to je skvělý nápad, jsem rád, že si za náma dorazil. V pořádku, jdeme připravit past a jdeme koukat dronem. Doufejme, že nám to vyjde a Hauseda zničíme. Právě teď už běžel Domča nastavit past. Pojďme se podívat, jak vypadá na dronu. A vypadá to, že právě teď tam přichází a super, pokládá jí. No ale počkejte, cože, podívejte se tady kousek dál, ten Haused už se probouzí. Tak snad půjde pro tu mouchu a sní. Jo, naštěstí Domča už je trošku stranou a vypadá to, že Hauser teďkon opravdu se chytil na tu mouchu. Ale teď je na čase, aby se to celý odpálilo. Tak a jo, ono to úplně celý odbouchlo, to si děláte srandu, Domčovo plán fakt vyšel. Tohle je autobus, který převáží ty nejděsivější hororové postavy a dnes se ho pokusíme vypátrat a zastavit. Tak sleduj až do konce. Stala se nám hrozná věc, zmizela nám Anetka. A poslední místo, kde byla spatřená, tak na poloze vidím, že je to přímo tady. A podívej se, tadyhle je nějaká autobusová zastávka. Jo, máš pravdu, ale to je nějaká s monstrama, ale ty tady nikde naštěstí nejsou, ale co když je s nima Anetka? No, ale co? Tady je kamera. A jo, a vypadá to, že to je Anetky kamera, na kterou natáčí, tak se jdeme podívat. Podívej se, tam je nějaký záběr, tak se ho pojďme všichni společně pustit. Tak jo, kamera je zaplá, pojďme si to pustit celý od začátku. Lidi, absolutně nevím, co mám dělat, chodím tady neustále v kruzích a vždycky se za mnou ukáže tady ta autobusová zastávka, furt je to tady dokola, tahle ta cedule mě vážně děsí a vůbec nevím, proč jsou tam ty děsivý postavičky, ale fakt už nevím, co mám dělat, takže tady asi prostě počkám a uvidím, jestli nějaký ten autobus přijede, no a třeba mě někam konečně odveze, protože mi nic jiného nezbývá. Co? Vy to někdo chápete? Mě by hrozně zajímalo, co se s Anetkou potom stalo. No to mě taky, ale počkej, ono to ještě pokračuje. Jo, koukejte. Tyjo, lidi, vypadá to, že už asi přijíždí, vůbec nevím, co mám očekávat, ale snad to bude v pohodě, mám z toho docela strach. No a už jsou vážně blízko. Proč to vypadá tak děsivě, to tam sedí vepředu Annabelle? A co? Ale ne, vypadá to, že asi vycházíme, na první je Freddy Fazbear. Lidi, já vůbec nevím, co mám dělat, ale se mě odtud odvezou, mě fakt nic jiného vůbec nezbývá. Co se to děje? Lidi, já vůbec nevím, co mám dělat. Ne, to si děláte legraci. No ale ten autobus musel určitě někam potom odjet. No tak jdeme nasednout do auta, já vemu drona a mohli bychom se kouknout, jestli se tady někde nenachází. Jo, to je dobrý nápad, ale musíme rychle. Tak jo, běžíme. Lidi, právě teď už se nacházíme v autě a sledujeme autobus. Víďo, vidíš na tom dronu něco? Jo, vidím, ten autobus vypadá teda pěkně hnusně, ale furt jede a vůbec nevidím dovnitř teďkon. Co? To je divný. A nezastavuje někde? Jo, už zastavuje. A kluci, mám špatnou zprávu, vidím tam Anetku vzadu a ona je nějaká svázaná a dokonce ty monstra už vystoupily a nacházejí se jich tam fakt hodně. Je tam babička Granny, potom tam vidím Cartoon Doga, dokonce je tam i Slenderman, je tam i Momo a spoustu dalších příšer. Ježiš, tam jich je fakt hodně a tyhle jsou brutální. No ale musíme Anetku zachránit za každou cenu. A já mám nápad, já mám v baťušku dýmovnici, tak ji vemu, obětuju se a pokusím se je odlákat. Snad mě nechytnou, ale musím to nějak udělat. No dobře, Humi, to je skvělý nápad, hlavně si sebou vem vysílačku a dej nám vědět, my se pak vloupáme do autobusu a snad osvobodíme Anetku. Humi se od našeho auta vzdálil a upřímně tohle je riskantní plán, ale jestli se to povede, tak dokážeme Anetku zachránit. Doufejme, že ten Humiho plán fakt vyjde, Fizi, jdeme ho sledovat, snad to ty monstra nechytnou. Jo, no ale co? Vypadá to docela dobře, Víťo, protože za Humim úplně běží, ale mě by ho nějak nechytili. No já doufám, že ne, ale vypadá to, že se mu teda vede a všechny monstra teda odlákal. No super! Pokusili jsme se autem zastavit co nejblíže k autobusu, takže teď projdeme kousek lesem a nyní se už skoro nacházíme u autobusu. Lidi, sledujte! Právě teď už se nacházíme vedle autobusu! No ale Fizi, co to je? Viděl jsi to? Ta pusa se hejbala. Vypadá to, že ten autobus je možná živej? No, já nevím, asi jo. Rozhodně musí být nebezpečný, takže dal bych si na něj extrémní pozor, ale pojďme asi dovnitř. No ale počkej,
nejdřív bych se zeptal Humiho, jestli je všechno v pohodě. Takže Humi, je všechno v pohodě? Jo, v pohodě, schoval jsem se, ale příšery jsou všude tady v okolí, je jich fakt hodně, snad to tady vydržím. Vy to tam rychle prohledejte, protože času podle mě už moc nezbývá. Držte mi palce a vy to taky zvládněte. Hledejte! Tak super, vypadá to, že Humiho plán vyšel perfektně, ale musíme být teda fakt rychlí, jdeme dovnitř. Jo, běžíme! Jsme tady, pojďte, pojďte. Tak Kluci, rychle pomozte mi, prosím. Oh, dobrý! Jo, Co? Super, jsi osvobozená! Jo, já jsem fakt ráda, tohle to bylo vážně strašný. Myslela jsem si, že už to asi víc nezvládnu, ale všimla jsem si trochu tamhle z toho podivného plagátu, měli bychom ho víc prozkoumat. Jo, dobrá, pojďme se tam podívat! Anetka měla pravdu, je tady fakt tenhle ten podivný plakát a já asi vím, co to znamená. Vypadá to, že ty příšery si vyhlíží nějaký děti anebo nějaký lidi, který vždycky unesou, hrajou, že jsou nějaký přátelský, vezmou je sem do toho autobusu a potom z nich nejspíš udělají příšery. Co? Tak to vůbec nechápu, to jsem měla vážně štěstí, že jste mě osvobodili, ach jo. Počkej, vysílačka. Ale ne, tohle se nemělo stát. Oni se vrací k autobusu. Fizi, Anetko, Víťo, rychle odtamtud odejděte. Naberte mě cestou, vrací se tam. Snad na ně nenarazíte, ale rychle. Dobře, Humi, děkujem, že jsi nám to řekl, my jdeme do auta a jedeme, rychle. Jo, musíme běžet, pojďte! Po chvíli dorazily příšery zpátky k autobusu a myslím si, že se extrémně zlobí. Takže teď musíme vyzvednout Humiho a pokusíme se co nejrychleji odjet. Díky, že jste mě nabrali tak rychle a sledujte, tohle cestou vypadlo, tak jsem to sebral, je to nějaká baterka, třeba se nám bude hodit. No to doufám, že se nám bude hodit, no vypadá docela divně, no snad nebude nějaká prokletá. No snad ne, ale rovnou odjíždíme, protože tady už nebudu ani minutu, je to tady extrémně děsivý. No to máš pravdu, Fizi, taky tu nechci být ani minutu, ale podívejte se, teď jedeme okolo té zastávky, takže asi jedeme správným směrem. Jo, asi jo, tak rychle, ať už jsme pryč, ale co? Tady je ta zastávka znovu, nebo ne, jo? Co? Tak to vůbec nechápu, to pak kdybychom jezdili v nějakých kruzích. No to jo, protože já ji vidím i tamhle vzadu, ona je tady znova. Co, myslíte si, že je možný, že bych tady bylo tolik? No já doufám, že jo, že to je třeba nějaká jiná, ale počkat, tamhle se objevila zase další a je to ta sama. Co, já už to vážně nechápu, já se začínám docela bát, kluci, měli by se o to nějak dostat pryč, ale vůbec nevím, jakou jinou cestou než tudy. No já si myslím, že jsme momentálně v nějaký smyčce, protože je tady furt dokola, takže nejlepší bude, když zastavíme u jedné z těch zastávek. Tak jo, kluci, jsme tady, ale co, tohle je úplně ta stejná zastávka, jako u který jsem byla úplně na začátku, to není dobrý znamení. No to teda nevypadá to, že jsme se asi ocitli v časový smyčce a my se nemůžeme dostat z tohohle místa nikam jinam. No tak to jdem prohledat tady do lesa. No asi nic jiného nám nezbývá, tak pojďte. Jdeme. No, rychle, já se docela bojím, kluci, ale doufám, že tady na nás nikdo nenapadne. Hlavně dávejte pozor, protože někde můžou být ty příšery. Jo, to je pravda, ale podívejte se, co se nachází tamhle na zemi. No, pojďte se podívat, co to je, já na to nechci ani moc šahat. To je nějaký mystery box. No asi jo, takže bychom si ho asi měli jít otevřít. Doufám, že se tam nebude nacházet nějaká mini příšerka. Tak, lidi, docela se bojím to otevřít. A je tady plno věcí, tohle je Deer Monstrum. A jo, kluci, a to je nějaký ale miminko Deer Monstra. Oh, a tady jsou nějaký další figurky, tohle je Cartoon Dog. A tohle je asi babička Granny, fuj, tu nechci. A tohle je Slenderman. No, tak tohle je fakt hnusný, ale podíváme se, co je tady dál, protože tohle, co? To je nějaký plánek. No a nějaký návod, nebo já vůbec nevím, co, to vůbec nedává smysl. Ale třeba se nám bude hodit, určitě bych ho vzal s sebou, ale co to tady držíš ještě, Fizi? To jsou nějaký monster chipsy a já už mám docela hlad, takže si jdu dát a koukněte, je to plný. Co? Humi, radši to nejes. No, neměl by si hned takhle něco jíst, když ani nevíš, co to je. Co se to děje s mým obličejem? Co to je divný? Humi se mění na příšeru. Lidi, prosím, klikněte na tlačítko lajku, ať ho zachráníme. Jo, prosím. Tak, Humi, jak se cítíš? Dobrý, ježiš, co to bylo? No, tak to vůbec nechápu. Každopádně, Humi, tady jsem si všiml, že je nějaká ikonka baterky a tu vlastně máš u sebe v autě, takže bychom ji mohli vzít a mohli bychom se vydat někam dál, ale kam půjdeme? Možná bude nejlepší, když ještě někdo z nás vyletí dronem. Tak já jdu vyletět a prozkoumat to. Tak letím. No, co? Sledujte! Tady kousek od nás je oblast a je tam opět autobus, takže rozhodně tam bychom mohli jít. Jo. Sledujte, to je ono. Potichu, pojďte to omrknout. Jo, oni jsou tady, pojďte, potichu, běž, rychle dovnitř.
Kluci, mám ten plánek a vypadá to, že tohle je ten stroj času, protože se tohle shoduje. No, ale prostě chybí tam ta baterka, musíme to do toho zapojit, tak už to pomyli. Počkej, ukaž ten plánek, vypadá to, že jo, ty kabely máš připojit k té baterce, tak to zapoj. To tam tady takhle. Tak a počkej, Už to funguje. jo, vypadá to, že to funguje, takže se pojďme podívat ven a myslím si, že bychom mohli odjet pryč. Jo, snad to vyšlo. Tak jdeme. Tak jdeme k autu a... Počkejte, já mám drona přímo nad autem a ty příšery. Vypadá to, že oni se naštvali, zjistili, že jsme jim vypli tu časovou smyčku a ničí nám celý auto. Ne, co mám dělat? Já vůbec nevím, musíme se odsud nějak dostat. A počkat, teď za sebou máme ten autobus, nemohli bychom odjet ním? Jo, oni jsou teď pryč tak rychle. Ať No, si kdo naše to zvládne auto... řídit? Já to odřídím. Objevili jsme trosky letadla, které převáželo Poppy Playtime postavy do továrny na hračky. Tak sleduj až do konce. Právě teď už se nacházíme v oblasti, kde by se měla nacházet Poppy Playtime továrna, ale zatím jsme ji tady vůbec nikde nemohli najít. Ale i jsme u téhle značky a ta říká, že to je někde kolem 500 metrů, takže to tady musíme pořádně prozkoumat. Anetko, já tady u sebe mám tohle drona, byl jsem to tady oběhnout a tu továrnu jsem taky neviděl, takže si myslím, že bychom s ním měli vzlítnout. Momentálně už se dron nachází ve vzduchu, tak se pojďme podívat, jak vypadá celá tahle oblast. Sledujte, vidíte to, tady je to úplně obrovský. A jo, ale kluci, sledujte, teď tohle už je ta továrna Poppy Playtime a je úplně velká. Tyjo, tam se rozhodně chci podívat a vypadá fakt luxusně. No to teda, ale asi bude dost strašidelná, zvlášť pokud tam budou všechny ty příšery. No to máš pravdu, Fizi, ale co to tady je dál? Tady jsou trosky od letadla. A jo, to vypadá, že tady asi nějaký letadlo ztroskotalo, ale proč? No, to fakt netuším, ale určitě bychom se nejdřív měli jít podívat k tím troskám a zjistit, co se tam stalo. Třeba tam bude nějaký vysvětlení. Jo, to je skvělý nápad, tak jdeme! Wow, víš, co to je? Tady jsou všude totální trosky, ale já se jich docela bojím, nejsou nějaký nebezpečný, tady všude koukají nějaký kabely a vůbec ani nevím, čemu to je a sledují tuhle obrovskou turbínu. No, to máš pravdu, Anetko, radši na to nešahej a ta turbína je fakt obrovská. Ona je skoro stejně velká jako já, bych řekl. To si nedokážu představit, jak velký mohlo být to letadlo. A dokonce se tamhle nachází podle mě i nějaký sklo z toho letadla. A jo, ale je vidět, že přežilo nějaký náraz, protože je totálně rozbitý. No ale všimni si, že všechny ty trosky mají žlutou barvu. No, takže to letadlo asi muselo být žlutý, ale nenachází se tady... I když počkat, podívej se na to tadyhle. Se nachází nějaký dron? A jo, a sleduj to, co tam je za logo. Poppy Playtime Prototype a je tady i dokonce jeho obrázek. A jo, to si děláš srandu. A v tom dronu se dokonce nachází i karta, takže bychom se mohli propojit s tímhletím ovladačem a jít si pustit, jestli se na tom něco ještě nachází. No to máš, Víťo, fakt dobrý nápad. Měli bychom to jít hned udělat, ať se něco dozvíme nového. Karta už se momentálně připojuje a co? Sledujte, vypadá to, že je tam jen jeden záběr. No to jo, kluci, ale já mám vážně strach, když si vlastně tak říkám, že ta karta a i ten dron patřili Prototypovi, takže mám vážně strach z toho, co tam bude. No to já trošičku taky, ale zároveň, když je tam jenom jeden, tak jsem i trošičku zvědavý, co tam je. Jo, to souhlasím, tak to pojďme pustit. A co? Je tam souboj, na kterým bojuje Huggy Wuggy společně s Prototypem. A jo, a komu víc fandíte? Schválně dolů do komentářů napište, komu víc fandíte. No jo, ale sledujte, vypadá to, že ten souboj je dost rychlej, protože Prototype ho úplně zničil. Co, to si děláš srandu, ale přijde mi extrémně divný, že si to točil na dron takhle ty svoje souboje. Bezak má ještě hromadu kart, na kterých má těch soubojů mnohem víc. No, to je pravda. A ty by se možná mohli nacházet v té továrně, takže je na čase se tam vydat. V tuhle chvíli jsme prošli přes les a dostali se přímo k továrně, která vypadá vážně podivně, ale pojďme dovnitř. Lidi, tady je to fakt obrovský. Nikdy bych nevěřil, že tahle továrna existuje i ve skutečnosti. No to já taky ne, ale hlavně je to tady vážně děsivý a hlavně ani nevíme, co tady máme hledat, anebo co tady máme vůbec najít. No, to je pravda, ale i tak bych to tady pořádně prozkoumal. Slyšíš to? Někdo asi volá, někde zvoní telefon, měl by se tady pořádně porozlídnout a ten telefon najít. Jo, fakt se tady nachází telefon a upřímně by mě zajímalo, kdo ho sem dal, ale je tady napsáno, že ho nemáme zvedat. No, uhni, Víťo, prosím tě, už to tady zvoní fakt dlouhou dobu, nedá se to poslouchat.
Co to tam je? Tam se směje nějaká malá holčička. Tak tohle se automaticky kýpá. No, Anetko, jsi si jistá, že si to típla, protože mně se zdá, že ten zvuk slyším i tady. Jo, taky, ale Víťo, já bych... Co ona se tam nachází? To je extrémně děsivá, ale vypadá to, že zalezla zpátky, takže měli bychom si na ní dávat fakt velký pozor a jít to tady prozkoumat, protože tady určitě hlídá něco důležitého a koukám, že tady na straně se nachází hromada hraček. A jo, Víťo, ale já mám strašný strach, že nám něco udělá. No, já doufám, že ne, ale nejsou ty hračky živý, ne, vypadá to, že to jsou normální hračky a tamhle jich je ještě víc. A jo, tady je fakt halda. No, ale podívej se na to, tenhle ten na sobě má nějaký baťůžek s Huggy-Wuggym, který je docela těžký, v tom něco bude. Tak jo, podívej se rychle dovnitř. Tak, otvírám to a... Cože, to si děláš srandu, to je nějaký CDčko s prototypem, takže tam možná zjistíme, kde se tady vzal, měli bychom si ho jít pustit. Tenhle film už tady mám připravený, takže pojďme si ho rovnou pustit. Tak jo, jsem vážně zvědavá, co se tam bude dít, ale vypadá to, že tady je miminko prototypa a on je nějaký osamocený a strašně smutný, snad i pláče. Jo, Anetko, a je to proto, že ostatní hračky se mu smějou. No ale co to teď dělá? Teď někde sedí a má v ruce nějaký papír, možná nějaký plán. No asi jo, vypadá to, že má něco za lubem a teď už jde do nějaký továrny s hračkami. Má u sebe tuhle tu zbraň a co jde dělat? No tak to nevím, ale on s ní střílí. A co se tam ale teď děje? On tam má nějakou panenku. Jo, on totiž střílel do nějakých hraček, ale teď jde někam dál a tohle je asi nějaká výroba. Tady se hračky vyrábějí, ale on bere nějaký baťůžek. A co bude dělat? Já se docela bojím. No to já taky, ale v tom baťušku má nějaký součástky a možná to chce použít na sebe. A jo, to je pravda. Vypadá to, že jo, protože teď už si něco skládá. A co? Co se to děje? Tyjo, teď asi uvidíme, co se z něj stane. A co? Vidíš, to tamhle na pozadí už je? A jo, on je totálně obrovský a vážně strašně děsivej. No to jo, tyjo, on je fakt hroznej, ale vypadá to, že teď má vztek a úplně všechno ničí. A jo, já se mu nedivím, když se mu všichni smáli. No, to je pravda. Ale co to je? Fuj! Lidi, tak tohle je fakt hrozný. Ale co? Počkat, Anetko, slyšíš, to jsou nějaký zvuky. A jo, zase. Tak se asi pojďme podívat dál. Jsou kluci, tak tohle se vážně neskutečně, je to tady úplně obrovský. No to jo, ale počkat, já už neslyším žádný zvuky. A jo, to máš, Víťo, pravdu, ale měli byste se tady pořádně porozhlédnout a podívat se třeba i do toho prvního patra. No to jo, ale co, tady jsou nějaký speciální dveře. A jo, to je prototyp místnost, no, ale já se tam docela bojím, Víťo. No to já taky, ale šel bych se tam podívat, ale počkat, oni jsou zamčený. No tak to se ani nepodíváme, ale koukej, Víťo, sleduj, tady co je na tu ruku. A jo, tak já to zkusím, to by se mohlo otevřít. Nic se nestalo. Ne, ty máš moc velkou ruku, já to zkusím. Co, to taky nejde, ach jo. No, tak jediná možnost asi je, aby jsme našli takový ty hráčský ruce. Jak má tu červenou a tu modrou. A my očividně budeme muset najít tu červenou, aby jsme se dostali do téhle místnosti. No, to je pravda, ale doufám, že tam budeme moc jít, když je to jenom pro věci. No, ale hlavně to tady hlídá i ten malej Huggy-Wuggy. Ten je hnusný. A Anetko, já si myslím, že jsme dostatečně chytrý na to, aby nás považovali za vědce. A teďkon bych se šel asi podívat do toho prvního patra, jestli se tam nenachází třeba ta ruka. Lidi, upřímně, já tady mám fakt extrémní strach, protože vůbec nevíme, kde se teď může nacházet nějaká děsivá postava, anebo třeba prototyp, ale co budeme dělat? No já vůbec nevím, měli by se to tady pořádně prohledat, ale je to tady vážně děsivý. Co to je? To asi prototyp o nás ví už možná. Já nevím, co budeme dělat teď! No, ještě je tady jedno patro, měli bychom se tam jít podívat, jestli tam něco není a pak když tak rychle zdrháme. Dobře, tak jdeme! Kluci, jsme úplně v nejvyšším patře, ale furt jsme nic nenašli. No, to je fakt strašný a začínám tady mít docela strach, protože jsme i extrémně vysoko a když nebude nic v tomhletom posledním patře, tak už nevím, kde jinde hledat, protože tadyhle jsou samý děsivý místnosti, kam se mi vůbec nechce. To máš pravdu, Víťo, ale musíme si tady ještě pořádně porozlídnout naposled. No a počkej, Anetko, tady je nějaká klec
nebo něco? A jo, Víťo, a tam se nachází nějaká krabice s věcma. No to asi je nějaký mystery box, ale jak se tam dostaneme, když to visí ve vzduchu, je to extrémně nebezpečný, to je snad asi 15 metrů nad zemí. No tam bych vážně nechtěla spadnout, ale Víťo, tady musí být rozhodně nějaký čudlík na ovládání. No to jo, tak se po něm jdi porozlínout a já ti budu dávat info, jestli se takhle zhejbe, anebo ne, doufám, že nám to vyjde. Jo, našla jsem tohle tlačítko a doufám, že to bude k ovládání toho vozíku. No, myslím si, že ho můžu jít rovnou zmáčknout a doufám, že tím nepřevolám třeba Huggy Buggyho. Víťo, spouštím to! Cože? Anetka to fakt zvládla, ono to už jede nahoru. To jsem fakt zvědavej, co se v tom mystery boxu bude nacházet, ale vypadá to docela nebezpečně. Tak to radši vidím, to jede extrémně rychle, lidi. Dobrý, už je to tady. A teď to už bude asi chybět jenom to otevřít. A vypadá to, že žádný zámek na tom není. Cože? Lidi, ono to jede a vypadá to, že už to asi spadlo, takže teď už to můžu otevřít a můžu vzít ten mystery box, který vypadá fakt luxusně. A je tam i hodně věcí, takže bychom si to mohli jít otevřít. Tohle je asi mystery box prototypa, tak upřímně se zvědavej, co se bude nacházet uvnitř. Snad tam nebude on sám, ale tak malej asi fakt není. A co to tady je? Tohle je nějaký děsivý miminko, tak tohle je vážně extrém, půjdej to pryč. No a co je tohle? Tohle je paruka Lily Lovebraids. No dobrá, tak já si ji zkusím nasadit. No tak jo, ale snad se ti nic nestane, Fizi. Co se to děje, pane bože? Rychle klikněte na odběr, až se odemkne a ať může být zase normální. Rychle. Co to bylo? Tak tohle bylo fakt strašný. No a co je tohle, Anetko? To je ta ruka k tomu otvoru. A jo, to je pravda. No výborně, my jsme ji našli. No super, tak ji bereme a pojďme to vyzkoušet. Víťo, rychle, dej to tam. No dobrá, doufám, že to bude fungovat, protože nemáme vlastně druhou část té ruky, tak doufám, že to prostě funguje i takhle bez té trubky a bez všeho, ale jdu to teda vyzkoušet. Ono se to už asi načítá, ne? Co? Ono to začíná jak blikat. Co to je? A slyšíš ty zvuky z těch dveří? Tohle asi nebyl moc dobrý nápad, já to dávám pryč, ale počkat, ono to furt běží, ty dveře se určitě otevřou, měli bychom jít pryč. Jo, rychle. To si děláte legraci, my jsme vážně viděli prototypa. Pustili jsme si zakázané filmy s Hungry Wormem a Hungry Snakem ve 3 hodiny ráno. Tak sleduj, ať vidíš, co se potom stalo. Právě teď máme připravených už těhle 5 filmů a dneska si je pustíme, protože právě teď jsou 3 hodiny ráno, ale pojďme se podívat, jaký tady jsou. Je tady film od 6 let, film od 12 let, film od 18 let, film od 25 let a film od 100 let, ale ten je zamčený. Jo, takže vyběžte dolů a klikejte, ať se nám to co nejdřív odemkne. No dobrá, ale který si pustíme jako první? No já beru tady ten první film a jdeme si ho spustit. Lidi, tenhle film vypadá fakt vesele, tak uvidíme, jestli nás náhodou nepřekvapí a nakonec třeba nebude děsivej, tak to pojďme pustit. No tak to jsem teda vážně zvědavá, Fizi, ale tady to vypadá, že Hungry Worm leze nějakým lesem, ale co? Teďkon se dokonce dostal do nějaký vesnice. To vypadá to ale, že byl na nějaký procházce, ale je tam jako hezký počasí, takže myslím si, že si to užívá. No asi jo, ale teď se jí rozvíší a vypadá to, že teď půjde do nějaký budovy. A jo, kluci, sledujte, teď pak někam jde do nějakého skladu a ten sklad je plný jablek, ale co? Ty jablíčka vypadají úplně vyděšeně, on je bez tak všechny sežere. Já doufám, že ne, Anetko. No asi ne, ale co? Oni jsou úplně vyplašený a co se to děje? Takhle úplně to jablíčko otevřelo oči. A jo, a sledujte, tyjo, tady jde nějaký pavouk, ale ten je docela roztomilej, tak toho bych se vážně nebála. Ten vypadá fakt hezky, taková hezká tarantule. No to jo, ale co on teďko na toho Hungry Worma leze a co bude dělat? On ho asi kousnul. Oh no, teď se proměnil v Hungry Worma, ale úplně totálně děsivýho. No fakt vypadá děsivě, až z toho mám husinu. No to jo, ale teď tam momentálně někdo přišel a svítí na něj baterkou. Jo, to je nějaký kluk, ale bez tak teď po něm, jo, pak po něm jde, teď ten Hungry Worm, ne, ale on
on to asi zvládne, on se schoval. Jo, dobrý, tak, ale to je zase někam dál. No jo, ale co on narazil na bednu, která je zamčená za 10 000 lajků? Takže lidi, teď hned běžte dolů a okamžitě to zmáčkněte! Nezapomeňte na odběry. Jo, ale co? Sledujte, vidíte to? Ta bedna se skutečně asi odemkla, ale co se to nachází vevnitř? Já vůbec nevím, to je nějaký megafon, nebo co, to vypadá jak Siren Head. No to teda, ale co s tím bude dělat? No to já vůbec nevím, ale co, kluci, sledujte, tady je totálně děsivý Hungryborg a on ho tím ten kluk praštil. No to jo, a co? On je tam všude nějaký hnusnej sliz! Jo, to jsem přesně chtěl zmínit, fakt to vypadá ale odporně. No to jo, ale kluci, sledujte, on teď někam ten Hungryborg zalejzá. Počkat, ale co se to děje? Tady se to úplně třese! Já si myslím, že bychom se měli hned podívat na kamery! A co? Sledujte, kolem domu se teď nachází Hungryborg, protože tam má díru! Asi bychom se tam měli jít podívat, tak jdeme ven! Jo, rychle! Jdeme. Já se vážně bojím, ale co? Vypadá to, že tady nikdo není doma! Já si myslím, že ale dobrá zpráva pro nás, protože kdyby tady někdo byl, nevím, co bychom dělali. No, to je pravda, ale koukej, to je ta díra! A co si to v ní nachází? Asi nějaká zbraň proti wormům. A jo, no, myslím si, že bychom si ji měli rozhodně nechat, ale jak tak koukám, tak ta díra už je celá zasypaná. No tak to už tady asi nejsou. No, asi ne. Tak já si myslím, že bychom si měli jít pustit další film. Tak jdeme. Nacházíme se zpátky u filmu a lidi, asi bude nejlepší, když tu zbraň zatím dáme třeba sem. Tak, dobrý. No a který další film si pustíme teď? No já bych šla rovnou dál a pustila si film od 12. No já bych zkusil od 18. Dome, ale to nemůžeme přece takhle přeskakovat, takže jdeme rovnou na tohle. No, dobrá, tak jo, pojďme to otevřít. Vypadá to fakt zajímavě, ale pojďme to tedy pustit do přehrávače. Tak jo, Anetko, tady to máš, můžeš to rovnou zapnout. No tak to jsem vážně zvědavá, doufám, že to nebude tak děsivý jako to předchozí, ale můžeme to rovnou spustit. Tak, no, vypadá to, že teď tam můžete vidět Hungry Snakea a on leží mezi jablíčky. No to jo, ten si úplně lebedí. No, to jo, ale co se to děje? Vypadá to, že se tam zaplatá hra Snake na obrazovce a teď už vypadá daleko děsivěji. No to jo, co to dělá, on má hrozně divný zuby a je fakt děsivý, tohle bych nechtěla potkat v realitě. To já taky ne, Anetko, ale to kam kouká? No to nevím, vypadá to, že vylejzá z té svý nory, ale teď někam jede a co, kam to jde? On je v posilovně! Tyjo, to je skoro jako ty, Dome. Jo, to je moje nejvíc oblíbený místo. No, ale on teď zvedá činku a docela mu to jde. No to nevím, jestli mu to jde, když mu to spadlo, ale kam to teďkon jde? Co? Tam je nějaká trofej, to je nějaké zlaté jablko. A jo, no a asi ho i chce, protože se k němu snaží takhle dostat, ale vypadá to, že mu to asi nejde. Já bych taky takovou trofej chtěla, je mi ho docela líto. To mě taky, ale co se to tam děje? Teď je tam úplný zemětřesení. No to jo, ale co? Teďko někdo vylejzá a tohle je Hungryborg. A teď už začíná celý souboj, sledujte! Lidi, schválně napište dolů do komentářů, komu fandíte, jestli Hungry Snakeovi a nebo Hungrywormovi. No já fandím asi Hungry Snakeovi. No já Hungrywormovi a komu ty, Dome? Já si Hungrywormovi. No uvidíme, ale teď momentálně už lezou na tyhle ty budovy. Tak to jsem zvědavý, kdo nakonec fakt vyhraje. Tyjo, to vypadá, jak kdyby ten Hungryworm levitoval. A jo, ale co ten Hungry Snake kousnul do toho Hungryworma a ten teď momentálně spadnul dolů, takže to asi znamená, že vyhrál Hungry Snake. Já jsem to říkala, já jsem mu fandila. Jo, ale asi to nekončí, protože on jede teďko někam dál. No to jo, a pod ním se propadá i nějaká ta budova. Jo, ale on je zase teďko u té trofeje a myslíte si, že by si ji teď zasloužil? Já vůbec nevím, ale já bych mu ji dala. Já bych taky mu to dal, jako myslím si, že vyhrál. No jo, já si taky myslím a dokonce ji i získal. Ale počkat, co? To je asi u nás doma, to je alarm, co se to děje? Někdo se tady nachází. Jo, pojďme se tam podívat. Jo. Tohle je naprosto šílený, protože se teď nachází Hungryworm u nás doma, takže ho musíme zastavit. Lidi, abych byl upřímnej, tak mám fakt strach, protože předtím jsme byli aspoň venku, ale teď se momentálně nachází přímo tady u nás doma. No, tak snad nám neublíží. Ty zvuky jdou nejspíš odsud.
Tam je fakt ten Hungry Worm, co budeme dělat? No, přece máme tuhle tu zbraň, taky můžeme použít, taky to zmenší. Tak jo, tak pojď. Asi to zafungovalo, rychle se jdeme podívat. Fakt, že jo, už je tady totálně malinký, takže my jsme vyhráli vlastně nad ním. Tohle se nám vážně povedlo, Dome, high five. Jo, a jdeme dál. Tak jo lidi, rozhodli jsme se, že ho vezmeme s sebou, takže já ho dávám sem, abyste na ní viděli. No dobrá, ale teď si pojďme pustit další film, a který si pustíme. No já nevím, ale já bych si nejradši pustila tohle, protože tam je i K-pop, ale bohužel to ještě nejde, takže nezapomeňte dávat lajky, ať se nám to co nejdříve odemkne. Každopádně já nevím, ale mohli bychom si teda pustit ten 18+. Oh, no dobrá. Toho se docela bojím, ale zkusíme se na něj podívat. Právě teď už je všechno připravený, takže to můžeme jít pustit. Tak, no a spouštíme to. Co to je? Tohle je nějaké dětské hřiště, ale teď se tam udělala úplná tma. Ale ne, tady už leze Hungry Worm a je fakt ošklivý a má celý červený oči. Tohle je extrémně děsivý. Vypadá to, že on se tam teďkon pohybuje na celém tom hřišti a co, tohle jsou asi nějaký dveře? No to jo, ale kam se poděly všechny ty děti? To vůbec nevím, doufám, že stihli utéct, protože on teďkon ty dveře takhle zničil a no, vypadá to, že se tam teď nacházejí další děti. Ne, chudáci, doufám, že je všechny nesní, ale ne, to vypadá, jak kdyby je nasával. A jo, úplně jak nějaký vysavač. No, ale co se bude dít dál? Kdo to je? To je asi nějaký SCP agent. Ale co tam dělá? On tam úplně svítí a asi hledá toho Hungry Worma. Vypadá to tak, teď tam dokonce i u nějaký díry a celkově je to tam docela opuštěný. No, ale docela se o něj bojím, já doufám, že se mu dneska vůbec nic nestane. Ale ne, Fizi, sleduj, teďkon je tam za ním už Hungry Worm a on ten agent nějak zmizel a zůstala po něm jenom ta svítilna. To jo, on ho možná totiž sežral. No tak to snad ne, chudák agent, i když je to SCP. No, to je pravda, ale zbyla tam po něm jenom baterka a teď jsou tam další agenti, kteří tam zkoumají nějakou díru. No tak to je bez tak, ale ne, zase je tady ten Hungry Worm. Oh, a oni po něm úplně střílí, ale jemu to nic nedělá. Tak jakým způsobem ho můžou porazit? Tak to vůbec nevím, ale snad ten Hungry Worm někam neuteče. Snad ne, ale vypadá to, že teď se to tam celý rozpadá a jsou tam všude v okolí vojáci a on je extrémně silný. Ale co? Sledujte, teďko tam něco letí, to je asi nějaký granát. Tyjo, tak snad ho to porazí. Co? Tyjo, to je výbuch! Totální výbuch, no tak tohle to jsem vážně nečekala. To já taky ne, tohle je fakt extrémní a znova to vybouchlo! Tyjo, kluci, tak to jsem ale docela ráda, ale co ty SCP agenti? To vůbec nevím a vypadá to, že tam zbyla jenom tahle díra, ale ta byla extrémně děsivá. Já si myslím, že ty oči možná byl ten Hungry Worm, takže on to celý přežil. No to asi jo, ale myslím si, že by se mohli pustit rovnou další film. Jo, tenhle ten už tedy dáváme na stranu a jdeme si pustit ten další, ten je od 25 let, tak jsem upřímně zvědavý, jak bude děsivý, takže pojďme ho vložit, tak a jdeme to zapnout. Vypadá to, že tam sedí nějaký alien worm, no ale je docela děsivý, ale co to zkoumá, on je v nějaké kosmické lodi a tam je dokonce i planeta Země. A jo, myslíte si, že tam pojede, i když ne? Něco se tam děje. A co to je? Tam je nějaký tlačítko. No ale ono jde zmáčknout, ach jo, co se to teď právě stalo, tam mám totální exploze, ale co se to teď bude dít dál? No, vypadá to, že teď momentálně se rozbila tahle jeho UFO loď a on teď leze po tom měsíci, ale kam se to plazí? No já vůbec nevím, ale tohle je nějaká další kosmická loď, nebo co to vlastně vůbec je? To nevím, ale už jsou tam kosmonauti a oni ho asi jdou zavřít. Ne, tohle je strašný. Co si myslíte, že s ním budou dělat? No já si myslím, že ho budu asi testovat, ale fakt netuším. To je dost možný, protože právě teď s ním přecházejí někam dál a už se nachází v nějaký kosmický lodi. A oni ho opravdu testují, ale jim je ho docela líto, teď on jim vlastně nic neudělal.
No to ne, ale teď to momentálně už naprasknul. A co? On se dostal ven? Tyjo, tak teď uvidíme, jestli bude zlej anebo hodnej, ale teď momentálně je nějak olizuje. No, tyjo, to snad i vypadá, že je možná hodnej, ale já vůbec nevím. Já si myslím, že není moc hodnej. Nebo jo, protože počkat, oni teď na něj nasedli a on je tam normálně vozí. To je skoro jak na koni. No to jo, ale tohle jsou asi nějaký další kosmonauti a vypadá to, že oni tady mají nějaký zmrazovací přístroj. Tak uvidíme, jestli na něj zaútočí, protože teď už to tam momentálně celý červeně bliká. A jo, ne, chudák, teď on jim nic neudělal, tak tohle je vážně smutný. Oni jdou na něj opravdu použít tu zmrazovací pistoli. Jo, a on úplně zmrznul. To si děláte legraci a vůbec se nemůže pohnout. No, ale co se teď bude dít dál? Ne, tohle jsou asi jeho představy, protože on je hodnej a chtěl se s nima kamarádit, jenže nakonec je bohužel celý zmrzlej. Počkat, co? Slyšíte to? Tady se něco děje, podíváme se na kamery. Kolem našeho domu se nachází samý hadi! Lidi, já si myslím, že bychom měli něco dělat. Oni si bez tak přišli do tohohle z toho Hungry Worma. Tyjo, co budeme dělat? Asi si tam pojďme podívat, anebo musíme něco vymyslet. No já nevím, měli byste se tam jít prostě podívat. Tak jdeme! Ale ne, to si děláte legraci, Tome, koukej, tamhle je worm! Jo, je fakt velký a ty oni jsou fakt všude. Co budeme dělat? Musíme rozhodně něco vymyslet, nemáš nějaký nápad? To já si vzpomínal, že v tom prvním filmu ten kluk vlastně našel tu sirénu. A jo, to bychom měli vyrobit. No dobrá, tak půjdeme dovnitř a vyrobíme to, ale radši zamkneme, ať se tam nedostanou. Jo, přesně tak jdeme. Tak, poslední šroubek a já si myslím, že se mi to dost povedlo. Teď zbývá, abych to vyzkoušel. Tak, to má grády, to by se mi hodilo místo budíku. Tak jo, jdeme to tam dát. Tak, dobrý, máme to vyrobený, jdeme, pojď. Jo, hlavně rychle. Tak, a tady to takhle postavíme. Super, lidi, já upřímně doufám, že tohle bude fungovat. Tak to pojďme spustit a my jdeme dovnitř. Tohle se povedlo, všechny hadi raději utekly. Takže zbývá poslední film. Prosím, klikněte na odběr, ať se odemkne a jdeme se podívat. Wow, lidi, vy jste to dokázali, tak tohle je naprosto neskutečný, protože právě tady máme na stole ten film a už je odemčený, takže moc děkujeme a myslím si, že se na něj můžeme jít rovnou podívat. Jo, vypadá to, že to bude souboj Pinkworma versus K-pop. Tak tohle bude vážně epický. Tak a jdeme to pustit. Co? Tohle je nějaký svět, ale vypadá jak z nějakého filmu sci-fi. To je pravda, ale co to je? Asi svět démonů. No to jo, ale hlavně sledujte, kluci, tohle to vypadá jak v nějakém New Yorku. To je pravda, ale teď je tam nějaký portál a co se to tam děje? Dost možná to byl Pinkworm a démoni jsou s ním spojený a uvidíme, jestli se třeba teď tady neobjeví, protože ten portál se točí víc a víc a něco se tady objevuje, ale kdo to je? To je Pinkworm, ale má dlouhý řasy, to se mi líbí. No to jo, docela jí to sluší, ale já si myslím, že ona není hodná, ona bez tak bude zlá, protože je spojená s démonama. Snad ne, teďko teda moc zle nevypadá. No to ne, ale nachází se teď u nějakých mrakodrapů a co? Ona je úplně ničí, takže to je jasný, ona musí být zlá. Jo, kluci, tohle se vážně děsivý, já bych opravdu nechtěla být v tom mrakodrapu. To já taky ne, ale sledujte, už jsou tam holky z K-pop Demon Hunters, je tam Rumi, Mira a Zoe. No a Rumi je tvoje oblíbená, Domene. To je pravda, ta se mi fakt hrozně líbí. Co? Ale koukejte, oni si toho všimli a oni to vidí na telefonu. A co? Co myslíte, že budou dělat? Oni se teď asi někam připravují. To bylo bez tak v nějakých zprávách. A co? Tohle je nějaká jejich garáž, kde mají totální zásoby nějakých zbraní. To jo, ale teď už letí v letadle a to mají fakt pěkný letadlo. Vypadá to, že tohle je asi nějaký soukromý tryskáč. To jo, tak to bych taky chtěla mít. No, to já taky, ale oni teďko nevyskakují. A co se to děje? Doufám, že se jim nic nestane. Oni umí lítat, ne, oni mají padáky. No super, vypadá to, že teď momentálně jdou zachránit svět, ale upřímně jsem zvědavý, jak na to půjdou. Jo, to jsem si taky říkala, tak doufám, že se jim to podaří teda zachránit ten svět. No, snad jo, ale teď se asi dívají a celý svět je zničený, koukejte. A co se to děje, tam je nějaká díra a ne, už je tam Pinkworm, takže teď uvidíme souboj mezi Pinkwormem a Huntrix. Tyjo, kdo myslíte,
myslíte, že vyhraje? Já myslím, že Huntrix, Ruby, pojď do toho. Jo, já taky fandím Huntrix. No a vypadá to, že souboj už momentálně začal, ale Pinkworm si je takhle vozí, tak uvidíme, ale co, oni asi do něj něco zabodli. Co to je vůbec? Já to ani nevidím pořádně, to vypadalo docela divně. No to teda, ale teď tam i probourali zeď a já vůbec nevím, co se teď bude dít, ale co? Vypadá to, že Zoe teď momentálně zpívá! A jak to tomu pomůže? No, já si myslím, že to tomu určitě pomůže, protože když K-pop Demon Hunters zpívají, tak se dějou opravdový zázraky a oni tím dokážou osvobodit celou zemi. Takže sledujte, co se teď momentálně stane s Pinkwormem! No ale stejně to tam je totálně rozbouraný všude a teďkon tam je zase Pinkworm. To jo, ale koukejte, už to na něj asi působí, protože on se momentálně úplně rozpadá! Wow, tak oni to zvládli, já jsem jim vážně fandila. To jo, a teď se můžeme podívat, jak to dopadlo 1 hodinu později. A co? Tam je úplně obrovský koncert! A jo, tak toto lidi určitě jsou nadšený, protože Huntrix je osvobodili. Jo, a já si myslím, že dneska jsme už úplně na konci, tak běžte dolů, zmáčkněte tlačítko odběru a lajku zároveň a nezapomeňte se podívat na tohle další video. Tak čau! Ahoj.